Rebelanti a rebelantky, vítá vás draplavý Dark, opět u pokračování naše rebelie, a to rebelie typu Stainaway, čiže naše Lara Croft, která prožívá svoje dobrodružstva tady v tom Prideri. Já se chci ještě raz omluvit za předchozí dva díle, že to tam tak na dvou místech, na troch místech začalo trošku hodně sekat, ale já doufám, že už je všechno v pořádku. A že už všecko bude tak, jak má, tady nic, dobře. Tak já to tu ještě, za to zase teda ještě raz strašně moc omluvit a doufám, že mi to odpustíte a nezžerete mě za to, rebelanti. A doufám, že už všecko bude v cajku, tak jak má. A my se teda vydáme dálejky, máme se dostat tam za Rutem, já to tady ještě trošku prošmědím, či tady náho. Kešeňa, super. The Solari, my warriors of the sun. Takže došče si to prečítá a pauzne, teda pauzne a potom si to prečítá, protože nevím, jak by to... Jen tam se na mě bliskne kešeňa, takže si ho hned zebereme ze šticu. Ne kvéčkem, ale ečkem. Super, máme 3 z 15, to je čím dál tím lepší toto, čím dál tím lepší. No. Ještě tady, kde by se dalo tak pochodzit, alebo co by se to dalo tak spáchati. O, no pod. Dobrá to zapal moja. No pod. Ty paní součástko, pod, tačko, 30 součástek, celé dobré. No. Takže já jsem zvědavý, co se tu no. Tady my se musíme dostat hen tam hore, zas nějak. Já už ale, a tady mám by to šlo, hop, šikovná. Šikovná tecina, použijem svůj bod kve, či tu náhodu. Někde něco není a tady vidím náboje nějaké. Jo, super, ty se hodí. Já si všecko prebiju. To mám. Luky nejdu, to už jsme se naučili. Pištolka je, je tam. Dobré, no, tak vydáme se. Zřejmě po tento. Uop. Tak ne. Dobré, šíkula. No. Ne za Rutem, za Gribem se máme nosit. Ukaším zuby, jo? Dobré, jeden down. Zničím jim aspoň hento, když to půjde. Dobré. Nice. Chalani chytli. Dobré, troch jsme se zbavili. Troch jsme se zbavili. Předpokládám, že tu ale iba tré nebudu. Haló? Mám si nechat luk? Dáme si pištolku. Je tady jemně skočím. O. Dobré to je. Prvý. Do. Skoro jsem se trefil na třetíkrát. Ale no. Já jsem rekel, že žádný griotán. Já jim trošku vyhodím do povětra. To kedy co? Však mi to neupozorňuje. Jako fajn, je to super, že to neupozorňuje, ale tak dobré, dajme tomu. Ale mohlo mi to nahlásit, že hej, Darku. Je to bomba. Dobré, chalán vybuchel. Ukaž hlavu, ježiš, a musí zrovna začat prebíjat, hop, krásný hečo. Ten s... počkej, grill time, to si neprosím. No už umrý, headshot. Ty se tam neschovávaj. Pro
your weapons, or we kill your friend. Don't fucking do it. Okay. That's nothing, pal. I grew up in Glasgow. Now kick them off the edge. Grim. I'll make them pay. No tak temu kur, chuďák Grim. The palace. I've got to get to the palace. Chuďák Grim se za nás, pro nás obětoval, ty kokos. Se nechal zhodzit důle. Daj to se moja. Jsme plný. Hen to jsme všecko plný. Tak, my vylezeme asi hen tam. Bych se musel trefit na to lano. Ale halus je to, že už se hento netočí. Nevím proč, ale mohlo by se to jako točit. Hop, šikula. No, takže pokukáme se tady. Ježiš, tady nám to ještě horí. Chalani se grilují, tady si bude táboráček ve velkém. Nezapálíš mě? Doufám, že ne. Chalana si ztratila animačku, alebo zasekel se v animačke Huráňa. Zapálený do hry úplně. Keď už tak poráně. Takže já to tady ještě tehoto možná. Takže ten furt horí, takže to asi nepůjde. Takže chalaňa se necháme ugrilovat, takže kama, kde? Takže zřejmě tady hore, hop. Kula, pojď. Šikovná lárenka, krásný výhled na zadek. Uí. Ale ještě jsme viděli nějaké ty oné, no, nevadí. Tak zřejmě se. No počkej. Vidíte hen tamto? To už je jasné, že se tento stůpek krásně utrhne. Prosím. Aha, tak stůpek ne. Ovo, pod moje. Dobrý. Jo. Drž. I got her. Shit. I've got your cover, girl. To jaký Vasily Zajcev toto? Thank God. Make me surrender, but he wouldn't let them. Grim, you stupid bastard. I'm so sorry, Roth. No, don't be sorry, Lara. Just make it count. We'll raise a glass to the old man when we get out of here. I'm going to try and get closer. Can you cover me again? Yeah, I've got to clear this out with my rifle until the palace wall. Okay. Do you know Vasily? Vasily Zajcev? Kde to je? Hen tam? Hen tam tuším byl. Samý zdá? Alebo... Jo, musí být... Musí být hen tam schovaný. No, takže náš Vasily Zajcev nás bude kryt. RC responding to SOS, inbound from Freighter Trinity. This is Conrad Roth of the Endurance. Do you copy? Lara, did you hear that? A rescue helicopter is inbound. That's great news, Roth. Set up a signal. I'm going in for Sam and the others. But Lara, maybe I should... This isn't like the pilot, Roth. I got Sam and the others into this mess. I'm getting them out. No super, takže jsme slyšeli ve vysílačce, že pro nás už letá.
Zas. Doufám, že to nespadne. A já jsem si mezi tím, jak to tam chalani a chalana zevštica kecali, doufám, že nespadneš. Ty kokoso, jsou dobré desky. Jsou dobré desky. To, já jsem si tam mezi tím šupel jeden dovednostný bod do té rebelie. Do šacování. All right, Lara. That bridge is swarming with guards. Great. Any ideas? It'll be tricky. But you can probably make your way across underneath. I was afraid you were going to say that. Don't worry. I'll be covering you the whole way. Okay, v pohodě. A já tam nikoho nevidím. Či? Však je to prázdné, v pohodě, bez problémů. Půjdeme spodem spodem mostu. Super. No, já jsem si tam hodil oný dovednostní bod do té rebelie, že když budu šacovat, budu prehledávat chlapců, tak budu mít více součástek na vylepšování, což není špatné. Hop. Tady použiju svůj bod Q, teda Larin bod Q. Či tu něco nemáme náhodou? Či tu něco nemáme náhodou? No, akpot, jdeme spodem. Lara, I've got them in my sight. Here goes. Tak uvidíme. Hop, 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 dobrý, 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 dobrý. Já už pro jistotu mám vždycky být těchto skokoch prst na Ečku, protože člověk nikdy neví. If they didn't, then she'll come to us. Father Matthias will send us to the Oni if we don't find her. Only if we fail, and we won't. The Sun Queen is with us. Maybe the Sun Queen is with that fucking outsider. He's killed enough of us. You might be right. Enough! It is! Skoro je treba hrát lepší. Tu kameru jsem myslel. Halo? Halo? Můžeš zavět pistol, a? Larenka nám stepuje. A myslím si, že jsem asi pokazil hru. Ne? Aha, tak jsem nepokazil hru, ale zřejmě jsem jim trošku předstihl lekat scénu. No to je mu hovor, však nás ani neviděl. Hop! I'm hit! OK. Pod, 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 dobrý. Tak jo, jdeme. Dobré. Dobré, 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 dobré. Strýcu, už jedu. Dobré. Jo, rot jede, chal... Stop! Wait, wait! Wait! I think you're clear. Je to čisto. Woohoo, takže jsme to vybělili oným, Arielem a vojánkem per. Olololololo! Ne, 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 ne. Oh! Ne, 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 Larry! Larry, už se držím. Teda už se drží. Dobré, takže klasika zdrhačka. Wow, co jsi to robila moja? Za kreaci. Jo, utekám, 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 utekám. Jde to. Nevím proč. Dobrý. Tak je to oné. Všetci po nás jdu jak svině. A vám dám! Jo, to se zatráslo jen to. Nic nebude! Pomry! Hajzlíku! Dobré. Dobré. Slibuju! Uhu, no uvidíme, že naša slubavá Larenka, tady co nám slúbila, že jí vrátí zpátky. No potmaje do té vodenky, nechám by se, aspoň se opláchneme trošku. No, je hlubší, než jsme čekali. Dobré to je. Tak pojď. Hlavně se neutop, jo? Bude to dobré, bude to dobré. Ty co? Nějak divně zavlnila voda, ale nevadí.
Hello? Jsem ve sklepě! Harry! Jsem ve sklepě, albo Larry, albo nevím, jak se šil to volalo. Halo? Co je tady? Teď to vypadá jak je zaš... Rostlinka? Daj mi rostlinku. 20 zkušeností, super. Ale to je celkom málo už, jako. Mohli by dávat více, mohli by pritlačit na pil. Haló? Jdu hore! Co to je? No, takže se nám to tu celkem zajímavo vyvinulo. A už víme, proč naša Larenka je jaká mladá a krásná samička, protože se jak bátorička kúpe v krvi. Sice ne mladý panen, ale to je asi zřejmě jedno. Keď se kúpe v krvi, budeš mladý a krásný, takže Já bych si dal dneska kúpel v krvi? Asi ne, no ale zajímavo se nám to zvrbilo. Mám iba luk. Bez šípu, super. Takže nás zebrali. Zjistili jsme, že zřejmě Himiko, alebo Sam, je fakt ta původkyně Himiko, alebo co to je. Nevím, no vypadá to zajímavé, jsou tu všade krápníky a také to rebelie, na které bychom se mohli rádi napchnout a penetrovat se. Doufám, že se na ně nenapchneme. No.
Aha, nějaký druh přírodného plynu. Je to chápu takto? Ty jsi nezačal hned frčat. Ugrilovala se ta krysa? Ugrilovala. Tak pojď moja, než to začne zas pršat, teda syčat. Či co to je za bordel? No, tak ještě tady to dožebereme. Vybereme nějaké losoučástko. Máme nějaký dovednostný bod. That's what this place is. Matthias thinks Himiko's spirit is keeping us here. That's not possible. It's not possible. But he's so beyond crazy that maybe he's come right back round to some kind of sane. The helicopter isn't our way off. You know that, Lara, in your gut. I have to warn the others. If we board it, we're dead. OK, takže víme, že vrtulníkem se fakt asi o tato... kešeňa, nedostaneme. Every new brother is a takže dostane si to pavne a prečítá. Super. No, tady jsou ještě oné. Daj to se moja. Máme 8, dobře. Tak, haló, je tu někdo? Prát, to jsou nějaké kletky. Kletkve. Naše krvavá princezna Lara. Šílené chichotání, boroboha živého, to jsou co? Nějaký kanibali? Kurde? Tak já bych jich na jeneček střelil, tak to. Jo, oni ho chlapce žeru. Půjdete po mně? Dobré. Chalani se rozběhli. Doufám, že to tu nebude nějaké bubůkavé. Co to je? No kukněte na chalana, jak se tu pěkně nastavil. Ještě aj s tím krápníkem, musí iba na něho sednout, moje tot. Hup. O, moje oko bystré. Spatrilo něco krásné. Součástkové, haló? Je... No počkaj, nikdo si tu na mě nerobte chůčky, jo, chlapci. Žádná... A to byl. O, tady něco. Kakesenia. Smuteční vějár. Tak jsme si zebrali nějaký smutečný VR. No. Dobre, hen tam asi půjdeme. Tady jsou švípy, super. Nechrchli moja. Kurde! To jsem si neuvědomil, že když budu stát před tím plynem, že to sejme aj ten plyn. Co z toho vypadlo? Chlapci, kluje jo, jako já vám nic robit nebudu, jo? Ne. Oho, se bojenkám. Tady se na mě něco směje, nějaká kešeňa. Chce se mi kýchnout. Bojinkám se. No, děkuji páni Rámové. A pardon, zároveň. Haló. Hello. Ty co? Ty kokos.
můžeš myslet, jo? Fuj, jo. Tady co? Oh! Shit, shit, shit. Jo! Double výbuch, jo? Ty! Ty jak se po mě rozjel? Jako nechci si nějak moc měnit čípy, haló? No už jsem se lakil, že to budou iba 15 součástek, ale naštěstí je tu kešeňa. Pod, friško moja, friško, dobré. Dobré, no tak jsme došli. Dobré. Ne. Kurde. Tady je co? Haló? Jako vidím tam... Jedna, dvě... Jako tam zase bude po 15 součástkách, ale... Neríkám? A jak půjdu hory, tak mě něco buffne, nějaký hajzl. Jen si z hor, ty hovne. Odskat proboha živého skočil, zde se tam kurde fix držal. To je jaký novodobý, starodobý Spider-Man, já nevím. No ale fuj. Tak to plašit Larenku. Jen tam jsme byli. Dobré. Myslím si, že kebych jich asi nezabil pár těch dvou, tak by jich asi na mě vyběhlo více, nevím. Toto jsem jako fakt viděl prvýkrát. To jsem, teda respektive, hned tam jsem se dostal prvýkrát. Pak jsem toto nějak neprhlédal více dále. No. Haló? If it's loose, let's just leave it for the next ship. Hey, don't take too long down there. Want to finish this game? Yeah. What if the unholy ones figure out how to ignite that ship? Shit. All right. I hate that place. Look, I'll go check it out. You can stay here. Thanks, brother. Ohohohohoho. Tady máme hned trip rebelii u kešeňu, ale takže já se vydám. Krasy, takže už ho neškrtíme oným. Nice. Jak jsme ho zajebali tím cepírem, ty kráso, chudák, ani nevěděl, která bije. Pod, daj sem. 27. Dokonce až z nich dostanu více součástek, já vím, sice upgradeoval jsem si to. Ale až tak proba živého, z nich dostanu více součástek z krabice. V nich je 15 a ještě mě aj vylakají. Hey, watch it, you're fucking up the board. Oh. Relax, you're losing anyway. Stejně prohraješ? Oh. God damn it, not again. Dope. I got it. Je můžu první tohoto sejmu, ten si to nevšimne. Já si myslím, že je krásná čistá práce s lukem. Tady je hned tady kešeňa. Alicia, honey, I didn't want to write this. Super, dobré, děkuju. Od nás si to možno přečítám. Možno jsem jich mohla jen tak odšálit. O, oranžovka. Super, oranžová krab. Nezapaluj to, vyber to, račik. No. Jo, hen tam se mám. Co se stane, keď spravím? OK, nevyhodí to ty dvera, super, takže se musíme dostat
Ježišmarja, to zněla jak vrtačka, ty kokosky, jo, to síčaní plynu. O, takže už asi vím. Tady toto vyhodíme. A tady máme co? Jú, super. Máme tu tábor. A tady vidím součástky. Je to ještě to odpálím. To máme jistý. Odpojď, dáme. Krásně, kuku, nechrchli. Tolko. Dobré. Boom. Super, takže máme zpravenou přístupovou cestu, my jsme tady při Litábory. OK, páni a námové, já to tady pro dnešek utnu, doufám, že se vám teda tento díl líbil, byl taky plný zvratů a příběhů a akčnosti a všeckého možného, úplně mau. Takže doufám, že se vám teda líbil a ano, tak tam určitě šup nějaký ten like, určitě se kupni oné, do popisku i dá, jsou tam dosti podstatné rebely, jak například třeba odkazy na Zeznám tohoto, alebo takto, je tam fakt moc slušných rebelí, náš Facebook, alebo tak. Určitě ho sdílej toto video, nech vy o nás čím dál tím víc rebelantů a rebelantek. OK, já se s váma loučím, majte se krásně, píšte básně, čauky, mňamky rebelanti.